Ahoj děti. Na straně označené I1 se pustíme do třetího cvičení. Jaké je zde zadání? Ano, přečti sloupce. Budeme číst sloupce nových slabík, které si připravíme v tomto interaktivním cvičení. Tak máme tady různé motýly t, p, s, l, m, a Poletí to motýlové. Poletí na kytičku i. Takže letíme. My. Li. Si. Py Ty. Výborně. Vzal jsem to od spoda. A teďka pozor, změnila se nám kytička. Je zde dlouhé i. Čteme. t pi Sí. Lí. My, Výborně. Máme nacvičeno a můžeme se společně pustit do sloupečků. Tak, jdeme na to. A čteme. My. Sí. Li. Pi. Druhý sloupeček. Ty. Li c, Mi Třetí Pi Ty My Li Výborně Nyní přerušte video, cvičení přečtěte samostatně, ještě se vraťte, budeme procvičovat. Tak, držím vám palce, ať vám to jde. Výborně, jste připraveni? Tak, jdeme na procvičování. A už to bude ubíhat. me. si. le. p. te. li si mi pi te my li. Výborně. No a nyní ještě na závěr, kdo vydržel, tak tyto slabiky, ale napsané malými písmeny. Tak. A tentokrát nebudeme číst sloupce. Nechal jsem to takhle vedle, abyste to mohli kontrolovat. Ale řádky. Tak. Všichni. My. Ty. Pí. Sí. Lí. Ty. Li. Si. My. A poslední řádek. Pí. Míli. Výborně. Já si myslím, že jsme perfektně procvičili slabiky s tvrdým i.